Takže čau lidi, vítejte u nového videa a dneska si zahrajem Bloons TD 6. Já jsem to lidi nehrál, ale jakože před chvílí jsem si to stáhnul. Vybereme tuhle mapu, dáme easy, standard a jdeme na to. Za mě jakože nejlepší opička z Epiku je Ninja. Pojď. To zrychlím. Powers. Cash draw. Jsem rychle farmičky dvě, ne, zatím pro začátek. Jsem teda rychle formáty. Tak, aha, tak dám ještě takhle. Nic, dělej, pojď. Tak co už si můžu konečně vylepšit, že by? Co si mám vylepšit? Asi to první bych si vylepšil. No, vylepším si to první. Pojď. No, dělej, pojď. Sorry lidi, že jsem se dlouho neozval, ale prostě měl jsem školu a tak dále. A mám v plánu začít více natáčet, takže asi tak. Třetí minču si semka dáme. Čekaj, co bychom si... Druhý. Já vím, že jsem týpeček. Glue Gunner je úplně k ničemu, ale ho používám jenom tak prostě. Jakože je k ničemu. Pojď, já si sem kadlám. Pojď. Tohle je pryč, tak, dobrý. Jdeme. Dobrý, dám sem kapitulám. Tak mi můžete poradit, jaký upgrade si mám dávat na něčemu, protože já si dávám horní a dolní teda. Já si dám smíčka. Já takhle. Už tak se nejprve odvolám na to další, jenom ty poslední slova, jakože. Tak, dám semka tohle, taky tohle, a dám semka lodičku, podarčičku. Tady bych jsem ještě nepoužil, takže ji nemám vůbec vylepšenou, to je bombastický. No, jasný, nemám vůbec. Tak si koupím tohle, no, dám sem. Tohle ještě dám. Dělej. Yes. To si můžu ještě koupit, no asi. Počkej, co si mám vybrat, co si vyberu. Za mě Monkey Village, se to moc nepoužívám. Dám tam větší produkci. No, to ještě můžu vylepšit. Aha, to jo, no. To se mi líbí. To je dobrý. Pojď. Budu muset se asi víc věnovat opičkám. Takže jsem hodit další opici, další.
Semka hodím další. Sorry, že je dám tak na kraj, ale jakože snažím se nějak, jako, aby to fungovalo aspoň trošičku. Sice na ně potom nekliknu, no. To je bomba. Dobrý, dám si tohle. Já nejvíc teda prostředně dolí, jo. Co bychom si mohli dát? Už tak mi v tomhle zase lidi poraďte, já vůbec jakože nevím. Ale já bych si asi koupil tyhle ty dvě horní a prostřední si koupím asi prostřední ty konce. Dobrý. Můžu nějak vylepšit? Jo, můžu, dobrý. Ukážu něco vylepšit, můžu. Co semka dáme? Co semka teď dáme? Já bych dal helikopter. Ne. Semka dám takhle tohle týpečka. Semka dám tohle. Tohle dám ještě semka. A semka nakonec. Semka budu dávat tohle. Semka tohle. A semka tohle. Dobrý. Dám long range. Tohle dám tohle. A u tohohle dám zase long range. Čekajte lidi. Tady dám more. Tak, takhle. Čekaj, jestli jsem dal tady. Jo, takže tady dám do lidí. A semka, co jsem dal semka. Takže tady dám ho. Počkejte, já jsem asi úplně blbej. Já jsem asi úplně blbej. Dám free play. Takže tohle prodám. Dám semka tohle, jo. A tohle, dobrý. Hrajem. Dál. Nechtěl jsem. Vylepším asi to první, vylepším. Tohle. A já dám semka tvrdníka. Tak a tohle. Shop. A nevím proč, ale mi se líbí jakože ty opičky, ty lodě. Jakože když to můžu dávat, že mi vydělávají. Dobrý, takhle. Tohle bych koupil. Já jsem úplně tupej, ale jakož úplně. Proč? Pojď dál. Trošku dobrý, takhle. Já jsem sem to ještě nedal spajky, co? Dobrý, já dám banánu. Sem to dám spajky. A sem to dám spajka. No prostě nakonec to dám. Tenhle bude dělat tohle a tenhle. Ne, co jsem to udělal. A tohle udělal takhle jiným úplně, ale jako úplně v jiném smyslu. A který nám vlastně production. Jak jsem na tom smudla. Dobrá. Jaký mají? Já bych to vlastně potřeboval. Dobrý. Už mám pouštění. Já jsem to muset říct.
Abych mohl trošičku se víc věnovat těm opičkám. To jako vyhodilo by se to. Já prostě není nedušen. Počkej. Tenhle bude rychlý. Tenhle bude zpomalý. Tohle dám tohle. A tady dám to úplně nahoře. Dobrý. A tenhle bude střílet po strom. Bych dal, protože ne, tohle ne po strom, ale po first, no jasný. Já si tady jsem dal ještě jednoho mančičáka. Dík. Mančičáku. Dobrý, takhle. Nebudu se šetřit na toho vydělávajícího. Už jim vesmíš, počkej, kde nevidějí. Tohle nevidějí, na co? Tohle dětí nevidějí. Prostě to ještě přenechám, kdyby bych to nechal teda. Dobrý, jsem králicí tohle. Já jsem králicí tady. Se nevejde. Škoda. A co jsem to udělala? Proč? Proč jsem to udělala? Tady. Tak to se mi nelíbí. Potřebuji o hodně rychlejší produkci tohohle. Já jsem kram pro jistotu víc, protože jakože to je jediné, co mě vyslýchá. Mně se teda nejvíc líbí, jakože tyhle misky, no, ale když jsem kram chytrý kulí spajky, tak to bylo taky dobrý, no, hřebíčky. Jsem kram tohle. Já to prostě nějak házím, jak se mi to líbí, aby to bylo nějak, aby všechny státy se doužily. Tak dobrý, na 20 minutách to vypneme. Natočím už tak 10 nebo ještě večer. No, abych tam si dal víc těchto opičáků, těchto ninjáků. Opičák ninják. Dobrý. Klikni tam. Dobrý. Takže tohle bude skvěle posilné. Já se rovnou vylepším na Mighty Mob. To je bombastický. Dobrý. 26 máme tohohle typička.
Já bych si možná mohl spomenout, jakože tohle počka, chápu. Semka mezi ně dám ještě takhle bydlenky Magic. Jsem se asi žádný nevlezu. Je moc průstej. Dobrý, to. Laser blast. Aha, tak mě asi za chvíli skončí. GG. Dobrý, konečně můžu vydělávat prašulky. Pořádný prašulky budou. Podělej. Prostě pořád zkouším. Jsem na hlavu nebo co? Hej, co to je? Jenom tyhle. Sorry lidi, ale já prostě musím dát tyhle bombičky. Dělej, vydělávej. Jsem pojď rovnou, aby to sledovala tohle. Tak, dobrý. Dám další helikoptérku. Dobrý, dám jet. Já jsem ale... proč? No dobrý, tak pojď. Tenhle vidíte je možel. Jo, tohle se můžu vylepšit. Aha, to nemám prach. Tak se dá podlem se přidám ten Dám ten prostředí, semka dám dolů, no vidíme, jak to půjde. Zkouším semka dát tohle malýho inženýra, nebo jak se jmenuje. Pojď, a inženýra něco dám, prosím. Dobrý, vylepším se. Mám dost. Yes. Dobrý. Já jsem nepočítal, ne? Dobře, tak koupím tohle dám taky do strong. No žádný, GG. Dělám to. Inženýra. Zapíšu, že? Jsem to hodím vesničku. To je prostě irky. Jsem to prostě hodím vesničku. Proč? Jsem to hodím vesničku. Ale já potřebuji, aby něco dělali alchymisti jako. Dobrý, tohle taky a tohle taky. Takže tady ještě nějaká opička tady, ale ta bude vlastně takhle. Tak.
to jo, no. Je, to jsem neměl dělat, takže tohle rychle prodám a tohle tam rychle zase dám. Dobrý, tak to koupím prostě. Nevím, k čemu to je, no, ale nevadí asi. Co mám teď skupovat? Tohle vypadá jakože, že to bude hodně dobrý. Tak určitě na tyhle dva. Tohle budu používat nejvíc. Na tyhle dva. Na tyhle dám tohle horní a na tyhle dva dám to dolní. No. Ale budu ještě nějakou vylepšit. Myslím, GG Alkana. Nemůžu třeba vylepšit něco od sniperů, dobrý, tohle můžu vylepšit. Supply drop dělej. Tak supply drop. Dobrý, to když já to nějakou můžu nahrát, tak budeme celkem dost, protože to se ráno. Aha, tak to mi nedošlo, no. GG. Jo. Obřovní. Děkuji moc krát. Já jsem to poslal. To jsem si chtěl nechat. To není chtěl nechat. Tak dobře, já budu natáčet, dokud nechci, lidi. No? A potom to fakt vypnu. Je, budu lepší tady Supermaníka. Dobrý, mám už 5 z těch zásob. Dobrý, knockback. 7 hodin. Potom asi koupím ultravision. Level up, že by? Hej, ale když dostanu? Já jsem prostě jenom připatil. Tak to mi nedošlo. A jo tak. Tak to nedělej. Moje video zase nemůže trvat 50 hodin. Jako. To asi nevydržím, no, protože a potom dám semka Plasma Blast. Jak využívám Supermanovou, když využívám? Dobrý, viděl jako ten super range. Tohle neuvidíte, no, a dobrý, super range. Já miluji ten zvuk těch praskajících balonků, já to slyším. Tam to na jedničku asi. To je uspokojující. Můžu ještě vylepšení? Proč to není dobrý? Yeah. To jsou tyhle obrouny dobrý, no, tak to jsem to dobře rozdělal, no. Jo, že můžu takhle vylepšit, jo, no tak to jo, tak to jsem neviděl. Aha, takže bavu. Aha. Tak jo, videa vylepším takhle asi. Tak a potom hodím tam prostředí. Takže takhle rovnou 5, aby to nebylo využiju všechno, dám supply drop, kde mi spadnou semka. Tak, můžu lepší farmičku, nemůžu, děkuju.
Kolik stojí další? 20 000. XP, wow. Uka. Fire ring. To by se nehodilo. Fire ring. Fire ring. Já myslím, to říkám dobře, tak mě když tak můžete opravit, no. Tak. Já vidím. Aha. Počkej, já jsem dám větší elitu sniperů. Myslím, že se nebudou střílet navzájem. Dobrý, hodím semka Apple Vision Pro. Jo, dělej. Je. Nevím, proč Ninja Monkey viděj, nebo jak se jmenoval, no Ninja Monkey. Čekaj, mě zajímá, kolik se mi to dělej. Dobrý. Fly drop, dobrý. Rovnou zase můžu vylepšovat, to je můj svět. Potom na Apple Vision Pro zase, Apple Vision Pro. Takhle, dobrý. Tam zase na chvilku vystará. Dobrý, takhle. 3000. Pojď. Aha, to jsou kémo, takže ty nevidí se mohl dát. Dělá vůbec něco vesnička, protože jakože já ji nebudu ani vylepšit pomalu. Epic Range, jo. Jakož mi ten Epic Range, když je epic. To je strašně epický. Yeah. Takže vidět Epic Range. To má blast. Ne, dělej, načítej se, dobrý. No, tak tady celkem velký špatný. Nič. Proč to zase trvá půl hodiny? Já na 100 musím skončit, ne? 100 nedám, podle mě. Ale já si věřím, tak doufám, že to dám. Kdybych měl takový vylepšovat. Počkej, já se podívám, jestli nemůžu vylepšovat. Jo, můžu vylepšovat. Dobrý, koupím tohle a tohle. Počkej, semka jsem říkal, že budu dávat tyhle horní, co? Semka dám ty horní a semka dám ty dolní. Dobrý. Pojď. Nic. No to dobré, pojď. Jaký info o něm? No. Aha, no, díky, no. Tady je obroun. Supply drop. No, spíš dva. Pojď. Podle, Prolezeš tam teď? Prolezeš to? Ne, já jsem si to myslel. Ukaž to trident. Co? Nějaký novej, ne? Čekej. No, to je nějaký novej.
Nebo aspoň jak jsem si to před chvílí stáhnul, nebo včera, no počkej. No, já jsem si to stáhnul ještě dneska, no, tak to se nedivím, no. Dělej. Já to prostě nemůžu natáčet hodinu. Půl hodinu jedno Balloon Studio, tak to je jako jedna hra Fortnite. To je bombastický příjemný. Já tady potřebuji helpnout, tak jen helpnu. Tady takhle supply dropy. Potom dalšího supply dropáka. Dropáka. Tak. Je. Potřebuji helpnout. No dobrý, tak jsem ale chcípnul. To už vím. Ne! Tak jsem chcípnul. Můžu? 500? Aha. Tak lidi, dávejte odběry, lajky, komentujte a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.